Takže Jirko, jsi tady na hostování v Třebíči, těšil ses na ten dnešní zápas? Těšil jsem se určitě, jak říkám, chtěli jsme je potrápit, se moc nepovedlo, no a 5-0, se k tomu říct. Ty jsi tam měl ještě ten kuriozní moment v zápase, byl jsi faulovaný a porušil si to pravidlo, že by se neměl zahrávat penaltu ten, kdo byl faulovaný. Jak to bylo domluvené? Měl jsi kopat penaltu? Neměl vůbec, kluci mě trošku spucovali v kabině, říkali, že se tam vůbec neměl hrnout a měli asi pravdu. Jenže jak říkám, věřil jsem si, říkám, že ho dám. A dopadlo to takhle. Znal jsi Petra Drobiše, na kterou stranu skáče, nebo jsi zkusil jednu vůbec, stranu? Na to jsem vůbec nemyslel. Já jsem na mě chtěl dát balon do prostřed, prostě jistota. Ale se mi to nějak blbě a trefil se to prostě špatně. Když odmyslíme tu penaltu, jak jsi jinak spokojen se svým výkonem v tom dnešním zápase? Nejsem spokojen, určitě ne. Čekal jsem o sebe víc a nejsem spokojený. Co se týká Moravskoslezské fotbalové ligy, kde teďka je Třebíč nováčkem, tak jste hráli zatím 2 zápasy, jste teďka na posledním místě po 2 zápasech, co samozřejmě nic neznamená. Teď vás čeká další soupeř, jak to vypadá v té třetí lize pro vás, jakoby pro Třebíč? No tak hlavně zatím máme 2 zápasy na bodu, což jsme nechtěli, ale ta hra nebyla špatná v obou 2 zápasech. No ale už musíme začít dávat branky hlavně a teď sobotu to už musíme zlomit. Bereš to i tak, aby se tady v Třebíči ukázal a zase mohl případně zabojovat o znojemský dres v té další sezóně? No já to tak beru určitě, jako chci tady podávat co nejlepší výkony a jestli to bude stačit, zimě uvidíme.